Ukaž mě to ještě. Tak, mluv. Naši trpazlíci, jak hledali poklad, Richard Hejduk, Antoník Špíchal, Podzemní král. Naši trpajzlíci bloudili křivolakými podzemními chodbami, ježe nebrali konce. Místní byly temné odběžisky ženy, kuly a za stromů kapala voda. Och, naši šupka svítí na cestu ploučí, avšak od mihotového světelka nebylo vidět dál než na 3 kroky. Hlavně se držte všichni pohromadě. Nebádal ostatní, ať se nestratíme. Na daní se chodba rozvojovala, tak a kudy teď? Otočil se bezradně na kamarády. Já půjdu na průzkum. Nabídl se srdnatě Chramstík. Buď opatrný, přikývl Šupka, a nechoď daleko.